Ano, a je tady opět středa, takže máme tady nové video. Dnes jsem si pro vás připravil něco trošku jiného z jiné sféry, asi to všichni znáte, internetová televize. Jaký je v tom rozdíl, jaký výhody, nevýhody, to si povíme teď. Takže jdeme na to. Zde vidíte klasické nastavení, jak je napsáno internet všude, tak to znamená, že to je set-top box a pak mobilní zařízení. MAC adresu jsem samozřejmě skryl. Další výhodou je samozřejmě 4K, protože u nás ještě 4K samozřejmě nejde, ale na internetových televizích, jak vidíte, už je to možné. Toto je hlavní nabídka, dáme si třeba kino, dáme všechno. Toto je nastavení. Dáme si přehled kanálů, vidíte, že jich je požehnaně, veškerý kanály nebo z 90% jsou převážně v HDčku, což je perfektní. Zde se na chvilku zastavíme, vidíte třeba HBO, dvojku, trojku, klasický, AXN. Ano, je to pravda, že tyto kanály jsou sice placený, ale rozhodně ty peníze za to stojí a není to zase až taková jakoby věc. A teď se podíváme vlastně na to, co nám to přináší nebo jaký jsou výhody. Nepotřebujete žádný speciální věci, protože díky tomu všechno je už v tomhletom balíku, tak si dáme třeba nahraný. Koukal jsem třeba tady na kousek, ano, vidíte, je tady třeba dejme tomu reklama a vás to samozřejmě nebude bavit sledovat reklamu. Proto třeba dělám tu výhodu, že vlastně tohle to nahrávám, protože můžu kdykoliv takhletou šipkou dát a přeskočit vlastně komplet celou tu reklamu. A jak vidíte, už je tady normálně klasický film. Takže prakticky nečekáte na žádný reklamy, pokud nejste milovníci reklam. Obraz je opravdu nádherný, což vidíte ohledně tady toho záznamu. Právě se nacházíme v programu a dokonce filmy, které už třeba i prošly, tak třeba v 7 hodin a 40 minut, tak si pustíme takhle třeba Kobru. No, není to perfektní? Záznam jde samozřejmě přetáčet libovolně, dáme to třeba sem. Automaticky se vlastně na to místo to takhle krásně přetočí a už to komplet celý vidíte. Přesně takovýhle menu máte jak na telefonu, tak přímo v televizi, dokonce i na počítači. Právě jsem pustil normální klasickou televizi, za chvilku to budu přepínat na internetovou televizi. Internetová televize je o kousíček opožděná, ale to vůbec nevadí. Tak přepnem.
Zde vidíte, že obraz je úplně někde jinde. Zde máte pro porovnání DVB-T alias klasickou televizi a internetovou televizi, jaký je v tom rozdíl ohledně obrazu. Vidíte, že internetová televize je samozřejmě v HDčku, což tomu dodává hodně velký plus. Dále se mi strašně líbí to, že se ukáže takhle ta lišta a můžete měnit veškeré nastavení a vidíte, na co právě koukáte, kolik ještě zbývá a podobně. Tady je zase to klasické menu, které už jsme si ukazovali. Najedu třeba takhle na ty programy, nebo seriály, nebo nahraní. A vidíte, že třeba teď v těch nahraných tady jsou Lovci zločinců, které jsem si nahrál, protože je to závěrečný díl a samozřejmě jsem ho ještě neviděl. No a teďka můžete vlastně takhle v menu ohledně těch programů krásně přepínat, vracet se klidně zpátky, kam chcete, do jakýhokoliv dne, jde to dokonce až u některých stanic třeba 14 dní, což je další prostě výhoda. Nebudu zde rolovat celý 14 dní, protože to bychom tady byli opravdu hodně dlouho. Jak vidíte, je tady třeba i hledat, že můžete si zadat nějaký a tak dál. Prostě tohle to se jim fakt povedlo, proto jsem se rozhodl, že internetovou televizi jako takovou budu využívat a už ji využívám 7 let. Neměl bych ještě zapomínat, že tady vidíte klasické nastavení, co jsem už říkal, že je možný televizi, tablet, telefon. Ano, a teď jsme tady ohledně her. Těch her tam bylo víc, nevím proč výrobce to dali pryč, třeba legendární had, což se opravdu hrálo úplně nádherně. Pak tady vidíte různý návody, protože kolikrát člověk třeba neví, na co má máčknout, takže díky tomuhle tomu je to takhle krásně ulehčený. Teď jsem se vrátil zase na normální dívání, klasický tady novy, přepnu třeba na HBO. Podotýkám, že 98% programů je všechno v češtině. A tady máte klasický mobil, takže i na tom mobilu to jde, je to stejný rozhraní až na jednu takovou menší výjimku, kterou si ukážeme za chvíli. Telefonem můžete dokonce ovládat i ten set-top box, to je ten spodní, a toto zařízení, když vlastně potvrdíte, tak automaticky budete přehrávat veškerý ten obsah přímo na tom telefonu nebo tabletu. Potvrdíte a už to jde. Samozřejmě na tom telefonu je to trošičku pomalejší, nemyslím ohledně obrazu, ale je to aplikace. Teď si shrneme teda výhody a nevýhody. Jako hlavní nevýhodou internetové televize je to, že se to musí platit. Jinak jsou tam samé výhody, třeba jako například přeskakovat reklamy, zpětně se dívat, dát si pauzu, a mnoho dalších a dalších, protože kdybych to tady měl všechno popisovat, tak to bude tak 20-minutový video a stejně vás to nebude bavit. Takže napište mi dolů normálně do komentáře, jestli tuto službu využíváte, jak dlouho a jak jste s ní spokojeni.